Pojďme se společně podívat na záznamy bezpečnostních kamer, kde jsou natočení sérioví vrazy. Tohle video asi nebude nic pro slabý žaludky. Budu rád, když se budete dívat do konce, dáte like, napíšete pěknýho a můžete i sdílet. Říká se, že obrázek vydá za 1000 slov, ale video sériového vraha stojí za celoživotní noční můry. Nejšílenější na vrazích v tomto videu je, že všichni vypadali jako normální lidé, jako vy a já. Například sériový vrah, přezdívaný noční lovec, byl zodpovědný za smrt více než 14 mužů a žen. Tyjo, více než 14 mužů a žen, to je šílený. Přesto vedl zdánlivě běžný život, dokud záběry z kamer neodhalily jeho skutečnou povahu. Tak bez dalších okolků začněme se seznamem těchto vrahů. Stephen Griffith. V pouhých 17 letech spáchal Stephen Griffith svůj první známý násilný čin. Pobodal manažera supermarketu, za což dostal trest 3 let vězení. Tento raný incident předznamenal jeho pozdější zločiny a naznačil cestu, kterou se Griffith vydal. Na počátku 90. let byl diagnostikován jako schizoidní psychopat a již projevil děsivý zájem stát se sériovým vrahem. Navzdory bouřlivé minulosti... Viděli jste, jak má ten malíček nahoru? To je asi symbol všech psychopatů. Napište mi něco k tomu, jestli dáváte taky nahoru svůj malíček při pití. Tak to znamená, že asi máte nějakou poruchu, dámy a pánové. Posti si Griffith nasadil masku normálnosti a zapsal se do doktorátu na Bradfordské univerzitě, kde studoval vraždy 19. století a jejich moderní paralely. Pod tímto akademickým zápalem se však skrývala temná posedlost sériovými vrahy, o které se místní policie obávala, že se projeví ve skutečnosti. Jejich obavy nebyly neopodstatněné. V letech před jeho zločiny byla zabavena Griffithova sbírka loveckých zbraní. Tím, tak to je mazec. Těch tam má teda. Těch tu mačetu. A zjistilo se, že hodně četl o rozčtvrcení. Susan Rushworthová, Shelley Armitageová a Suzanne Blamiresová. Tyto 3 ženy byly sexuální pracovnice z Bradfordu, které Griffith pod falešnou záminkou nalákal do svého bytu. Jakmile tam byl, vystavil ji brutálnímu a nepředstavitelnému osudu. Policii přiznal, že těla rozřezal a stáhl z kůže elektrickým nářadím, kladivem, noži a samurajským mečem. Jak moc musí být člověk vyšinutý, aby tohle udělal, jako? Chápete to? Já jsem vyrůstal na dědině a nesnášel jsem, a když staří zabíjeli králíka nebo něco prostě, jo, jak se to dělávalo. Hrozný, hrozný. Vražda Suzanne Blamiresové, Griffithovy poslední oběti, tu kůž, jak tam má, byla děsivou epizodou zachycenou na kameře. Záběry ukázaly Griffithse pronásledujícího Blamiresovou, když se snažila utéct chodbou bytového domu. S chladnou přesností ji střelil z kuše zblízka do hlavy. Kamera zachytila, jak táhl její tělo do bytu. Temná scéna, která později spečetila jeho osud. Následky tohoto brutálního činu na sebe nenechali dlouho čekat. 20. května 2010 objevil strážný při kontrole kamerových záznamů tuto hrůznou vraždu. Policie byla okamžitě... Jo, tady se ještě vypadá, kdyby to viděl tu bezpečnostní kameru, tak ona si nebude dvakrát taky při smyslech. Oni jednají úplně jako iracionálně, víš co, úplně mimo. Prostě a dívej se ten malíček, zase, mě ten malíček nedá, prostě, schválně mi to napište. ...tě informována a Griffith se zatkla. V hrůzném zvratu se Griffith při zatčení hrdě označil za kanibala z kuší. Nejděsivější bylo, že policie našla v blízké řece 81 částí těla slečny Blamiresové, včetně rukou a hlavy, v nichž stále vězeli šíp z kuše a nůž. Navíc byly v oblasti nalezeny i části páteře a masa slečny Amitraj, jeho předchozí oběti. Mrazivé záběry kanibala z kuší S. Griffithse, slavícího vraždu před kamerou, upevní jeho místo v kriminální historii. Nikdy dříve nebyly zveřejněny tak explicitní záběry vraha při činu. Následný soud byl formalitou, protože Griffith se přiznal ke všem 3 vraždám. 21. prosince 2010 byl odsouzen k doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Muž, co kdysi studoval vrahy, byl nyní uvězněn jako jeden z nich, jeho jméno navždy spojeno s hanbou. Griffithův případ připomíná dualitu v člověku, která může vést k činům nevýslovné krutosti.
Tak on studoval ty vrahy jenom kvůli tomu, aby věděl, jak to má udělat asi co nejlíp, nebo ne nejlíp, ale jaký jsou různé praktiky těch vrahů a tak nejspíš. Jeho zločiny, natočené pro celý svět, ukazují mysl vraha balancující mezi fascinací a napodobováním. Možná se ptáte, co tyto lidi vede k tak barbarským činům, a bohužel možná nikdy nedostanete úplnou odpověď, což činí dalšího vraha na seznamu ještě záhadnějším. Nathan Maynard Ellis a David Leasley. Děsivý příběh, který se odehrál ve West Midlands. Temný příběh jako vystřižený ze scénáře hororu. Pro nešťastnou Julie Rosnovou to však bylo až příliš skutečné. Její smrt by šokovala i otrle. V květnu 2019 se ulice Dudley staly nic netušící kulisou setkání, které vyústilo v brutální a chladnokrevnou vraždu. Maynard Ellis, 30-letý muž s hluboce zakořeněnou fascinací hororovými filmy a znepokojivou závislostí na fantaziích o sexualizovaném vraždění žen, se v místní hospodě setkal s Julií Rosonovou. Rosonová, 42-letá žena, netušila, že její náhodné setkání s Ellisem bude její poslední. Mrazivé záběry z kamer, později klíčový důkaz, ukázaly Ellise v zdánlivě nevinném rozhovoru s Rosonovou. Za jeho očima se však skrýval záměr predátora. Vzal ji do svého bytu v Tiptonu, který sdílel se svým 25-letým přítelem Davidem Leasleym. Obžaloba brzy označila tento byt za patro hrůzy. Ono na druhou stranu ženská, která jde s váma hned jako z baru někam, tak jestli nebude dvakrát při smyslech, jako. Jelikož uvnitř byl arzenál zbraní, nože, pily, sekery a meče v hrozivých pozicích. Ten Chucky, panenko Chucky tam, to byl nejhorší můj, jako za děcko, já jsem to úplně nesnášel, jsem byl děcko, jsem se to strašně bál, ale potom v dospělosti někdy jsem to zase viděl a vlastně jsem zjistil, že to je spíš taková komedie, než pořádný horor a Chucky, že tam má brutální hlášky, potom takový srandovní, jako. Malý dům páru byl pečlivě vytvořeným doupětem hrůzy, kde byl nic netušící Rawson brutálně napaden zbraněmi do hlavy. Hrůza vraždou neskončila. Následovalo chladnokrevné ututlávání. Ellis a Leasley rozřezali Rosnovo tělo na 11 kusů a ukryli ostatky ve snaze vymazat svůj ohavný čin. Ty vole, 11 kus. Pravda však vždy vyjde najevo a byla to skvělá práce policie West Midlands, která odhalila temné detaily. Vyšetřování odhalilo krev pod novým nátěrem v obýváku, tiché svědectví proběhlého násilí. Policie zrekonstruovala události té osudné noci. Záznamy z kamer byly klíčové pro časovou osu Rosnových posledních chvil a následných činů dvojice. Během procesu u korunního soudu v Coventry žalobce Karim Khalil Kusai odhalil hrůzné detaily zločinu. Porota vyslechla o temných posedlostech Maynarda Ellise, kterým té noci dal děsivý průchod. Oba muži přiznali maření spravedlnosti a ukrytí těla, ale vraždu popřeli. Důkazy však byly zdrcující a 9. listopadu byli odsouzeni. Soudce Justice Sewell zdůraznil promyšlenost vraždy a velké úsilí páru zakrýt svůj zločin. Byl si jistý, že se oba muži podíleli na útoku a pochválil policii za pečlivou práci na tak náročném případu. Dopad vraždy na Rosonovu rodinu byl hluboký. Osobní výpovědi otce, sestry a partnerky hovořily o strašlivé a trvalé zkáze, kterou zažili. Maynard Ellis, hlavní aktér tohoto brutálního činu, byl odsouzen na doživotí s minimálním trestem 30 let. Leslie, pod vlivem Maynarda Ellise a spolupachatel, dostal doživotí s minimálním trestem 19 let. Soudce zdůraznil, že oba nejen ukončili Rosnův život, ale snažili se to důkladně zakrýt a opakovaně lhali úřadům. Případ Ellis... Mě by zajímalo, co se tam stalo. Tam, myslím, neřekl teďka, co se stalo, jako proč ho zabili. Jestli se nějak třeba pohádali, on po ní vyjel, ona spadla, zabila se třeba, nebo něco, a pak dostali strach.
rozsekali, no ale už je u toho rozsekali, tak to už jako, buď byli úplně tak jako blázni, nebo prostě ve strachu, víš co, aby to bylo, protože když ho rozsekáš, tak se to asi bude líp jako nosit ven, než v celku, když to tak blbě řeknu. Se a Leslieho je příběhem klamu, brutality a neúnavného hledání spravedlnosti. Vše bylo zachyceno neochvějným pohledem kamery. To, co nás však čeká od dalšího sériového vraha na seznamu, je čiré zlo. Howell Emanuel Donaldson III. V zdánlivě klidné čtvrti Seminole Heights vrhla série hrůzných vražd stín teroru. Komunita byla v šoku, když byly mezi říjnem a listopadem 2017 brutálně ukončeny 4 životy. Oběti, Mitchell, Hoffa, Naivoa a Felton, byly zastřeleny zblízka způsobem, který děsil oblast Tampa Bay. Všechny oběti byly v době útoku sami a neměly spojení s vrahem, což činí střelby ještě náhodnější a děsivější. Pachatelem těchto chladnokrevných vražd byl člověk splývající s běžným životem města, skrytý vrah. Zlom v tomto hororovém příběhu nastal, když kamery zachytily muže v nápadné mikině s kapucí blízko míst vražd. Tento zdánlivě nevinný kus oblečení se stal klíčem k odhalení záhady sériového vraha ze Seminole Heights. Tato mikina s kapucí a unikátním logem se objevila na více záznamech, vždy v souladu s datem a místem vražd. Tento vzorec upoutal pozornost úřadů, což znamenalo začátek konce pro vraha, později identifikovaného jako Howell Emanuel Donaldson III. Tak taky nebyl moc chytrý, když měl po každé stejnou mikinu. Víš co, tam vždycky oni pohořujou na úplných jakoby prkotinách víceméně. Někteří ti zabijáci. V uvozovkách prkotinách, jako ne, že to jako zlehčuju nebo něco, ale chápete mě, že jo. Že prostě měl, tady ten typek měl třeba po každé stejnou mikinu na sobě, no tak jako. S každým zahlédnutím postavy v kapuci se síť kolem Donaldsona stahovala. Záběry nelhaly. Umísťovali ho na místa činu s děsivou přesností, mapující jeho pohyby. S těmito vizuálními důkazy vyšetřovatelé spojili Donaldsona se zločiny, což vedlo k jeho zatčení 28. listopadu 2017. Kromě kamerových záznamů Donaldson ten den předal šéfovi tašku s pistolí a municí k úschově a odešel. Během dne se však šéf rozhodl zbraň předat policii, což jí poskytlo další důvod Howella stíhat za nedávnou vraždu. Mně nějak teďka uniklo, proč mu dával tu zbraň, to byla toho šéfa, nějak jsem to teďka úplně nějak mě to vypadlo z hlavy, nevím. Howell taky naznačil kolegovi, že chce opustit stát, což vzbudilo další podezření. Proč by nejdřív odevzdal zbraň a pak řekl, že chce odjet? Ale po sérii policejních výslechů Donaldson přiznal, že si zbraň koupil 3. října, takže první ze 4 vražd se stala 9. téhož měsíce. No dobře, takže si ho koupil a proč mu to dával teda? Dosud všechno do sebe zapadá. Při prohlídce auta našli mikinu s kapucí, která odpovídala té na kamerách. Policie šla dál a vzala data z jeho mobilu, aby sledovala jeho pohyb ten měsíc. Trefili se. Donaldsonova poloha ho umístila na všechna 4 místa činu. Po dlouhém vyšetřování byla data z mobilu poslední dílek skládačky, nebo spíš poslední hřebík do rakve. V tomto bodě je jasné, že krve prolití je záměrem těchto vrahů. Jak jinak bych to mohl říct? Jak byste popsali tohoto sériového vraha, který neměl slitování? Richard Ramirez. V polovině 80. let otřásl Kalifornii zločinec známý jako noční. Kamu, on už má i hrozný pohled, jako když se na něj podíváte, to je normálně šilený. Noční lovec. Jeho skutečné jméno bylo Richard Ramirez. Narodil se 29. února 1960 v El Pasu v Texasu jako 5. dítě mexických imigrantů. Jeho otec Julián, bývalý policista a dělník, často zuřil a byl násilný k rodině. On ten překlad samozřejmě je jiný, ono to asi jako v té
španělštině nebude Julián, že jo, to bude nějaký, já nevím. Mladý Ramirez utrpěl zranění hlavy, což mohlo ovlivnit jeho pozdější násilné chování. Hledal otcovskou postavu v bratranci Mikeovi, veteránovi z Vietnamu, který líčil válečné hrůzy. No a ta válka ve Vietnamu to taky bylo jakože hrozný. To vůbec nebyla, jak každá válka, že jo, ale ta válka tam bylo taky úplně extrém, jako ty napalmy, co tam dávali. Jak na straně těch amerických vojáků, tak potom na straně vlastně těch Vietnamců. Šílený, Saigon a tak dále, že jo. A potom ti američtí vojáci se vrátili. Někteří prostě zranění, bez noh, bez ruky a tak dále. Invalidi prostě. A co jsem tak, jakože se taky o ně moc ta vláda jakoby nepostarala nějak extrémně. Že jim dala jenom nějaké uznání, vyznamenání, jenže za to se nenažerou, že jo. Za to nezaplatí nic. Oni to hrajou strašně tady ty vlády na nějakou stupidní hrdost. Ale jako když seš bez nohy, tak vole, k čemu ti je hrdost, jako úplně govnu. Toto vystavení násilí v raném věku pokřivilo Ramírezův pohled na svět. V roce 1973 Ramírez viděl, jak jeho brat... Děl se, on vypadá úplně šíleně, jako. Vypadá, kdyby teďka chodil, díval se a vybíral si někoho, koho sejme normálně. Fakt, úplně. Tranec během hádky zastřelil svou ženu. Tato událost zřejmě urychlila Ramírezův pád do temnoty. Jako teenager se začal zajímat o satanismus. Jeho zločiny začaly drobnými krádežemi, ale brzy přešel k násilí. Jo, on je suverénní normálně jak blázen. Ramírezův přesun do Kalifornie v roce 1982 zahájil temnější kapitolu. V dubnu 1984 si v San Francisku vzal první známou oběť, 9letou May Leung. Ale až v roce 1985 začala Ramírezova skutečná vlna teroru. V červnu se vloupal do domu 71leté Jenny Winkoff v Glassell Parku v LA. Tam spáchal první vraždu jako noční lovec. Znásilnil a brutálně zabil Winkoff. Kámo, kolik tam, ono to nějak bylo blbě. Kolik říkali, nějak starší babu prostě. Ty vole. Vzorec jeho zločinů byl divoký a nevybíravý. Jeho cílem byli muži, ženy i děti. Často se vloupával do domu v noci. Jeho metody byly brutální. Oběti mučil a nutil přísahat satanovi. Teď jsem to chtěl říct, že tam velkou roli hrál určitě tady ten satanismus. Ono není jakoby satanismus jako satanismus, to zase jako bacha, ale jakoby toto je nějaká extremistická odnož satanismu, nebo jak to mám říct, jo? Úplně magoři prostě. Ramirez zanechával satanské symboly jako podpis a výsměch úřadům. Během svého řádění Ramirez zavraždil nejméně 14 lidí a pokusil se o víc. Napadl a zavraždil Vincenta a Maxine Zazzarovi. Mimochodem na ten satanismus to bychom se mohli podívat. To jsem kdysi dávno hodně o tým četl, jako ne, že bych byl satanista, ale jakože mě to tak zajímalo v těch 70. letech, tam ten jeden Boris to hodně propagoval. Myslím si, že to byly 70. 60. léta v Americe. Edgar něco možná, teďka bych kecal. No, tak nějak. A je to hodně, jakoby, co se týká tady toho pohledu, tak je to hodně zajímavý. Nebo zajímavý, takový taky zvěrstva a tak dál. Jako je zajímavý se na to podívat, tak jsem to chtěl říct. Maxine v zuřivosti zmrzačil. Zabil sestry Mabel a Nettie Langovi. Na Langové stehno nakreslil pentagram. Seznam obětí rostl. Každé místo činu bylo děsivější než předchozí. Média ho nazvala nočním stalkerem. Strach zachvátil LA a San Francisco. Jasně. Policie zoufale toužila chytit prchavého vraha, ale Ramírez byl vždy o krok napřed. Stopa bot Avia, které Ramírez často nosil, spolu s otisky a svědectvími, pomohly policii odhalit jeho totožnost. 20. srpna. Nevím, proč tady ty datumy teďka to nějak blbě čte, tak se omlouvám. 1989 uspořádali tiskovou konferenci, kde prohlásili: teď víme, kdo jsi, a brzy to bude vědět celý svět. Nebudeš mít kam se schovat. O dva dny později, 31.
Do srpna 1989 se Ramírezova tvář objevila ve všech médiích. Poznánci vylisty... To jediné, co má dobrý, tak ty vlasy, že? Tomu celkem závidím. V obchodě ve východním LA pokusil se utéct, ale pokusy o krádež auta zmařili přihlížející. Veřejnost ho zadržela až do příjezdu policie. Bohužel, nebo jak bychom řekli, karma Ramíreze dostihla, protože nikdy neviděl plynovou komoru, zemřel na komplikace spojené s bébuněčným lymfomem. 7. června 23 ve státní věznici San Quentin. Jesse Kempson. Případ novozélandského vraha cílícího na mladé batuškáře je děsivým příběhem, jak se běžné setkání může změnit v smrtelné. Britská batuškářka Grace Millane potkala Kempsona na populární seznamce Tinder během své cesty na Nový Zéland. Netušila, že toto setkání povede k řadě událostí, které vyvrcholí její tragickou smrtí. Grace v černých šatech byla zachycena kamerami, jak se v prosinci prochází ulicemi, nevědomky směřujíc k osudovému setkání. Záběry ukazovaly Kempsona samotného v Bluestone baru před setkáním s Grace. Tinder rande pokračovalo návštěvou několika míst, včetně Andy's Burger and Bar a Oakland's Mexican Cafe. Ale zase jsme u toho, že prostě ty holky jsou strašně důvěřivý, ale extrémně důvěřivý. Já vím, jako, že chodí se na rande, všecko OK, ale holky, nebuďte prosím vás naivní, jo. Lidi jsou hrozní. Kamery pečlivě zaznamenaly jejich interakce, od běžných rozhovorů až po intimní moment, kdy se líbali v baru Bluestone Room. Děsivý příběh pokračoval, když byl Kempson spatřen s rukou kolem Grace, jak vcházejí do hotelu City Life, kde bydlel. Byly to poslední záběry Grace naživu, zachycené chladnýma očima bezpečnostních kamer hotelu, když mířili do Kempsonova pokoje. Uvnitř se odehrála hrůzná scéna, kde Kempson uškrtil Grace během toho, co později nazval tvrdým sexem. Následující den Kempson vyšel z pokoje sám, v jiném oblečení. Jeho činy po vraždě byly metodicky zaznamenány kamerami. Navštívil obchod. Ještě se dement podívá do té kamery, ne? Oni jsou fakt vypatlení. Koupil velký kufr a pak další pro nákup čisticích prostředků. Kamery ho sledovaly při pronájmu auta, předehra k jeho hrůznému pokusu zbavit se těla Grace. Zatímco Grace ležela mrtvá, Kempson pokračoval v dni a šel na schůzku s ex-novinářkou, které psal zprávy. Záběry z kamer ho později zachytily, jak se vrací do pokoje s půjčeným čisticím strojem a dalšími prostředky. Poté byl viděn, jak používá vozík z hotelové recepce k přepravě dvou velkých kufrů. To bylo, to si pamatuju, to proběhlo tady, kde jsem to viděl, někde jsem to viděl. Z nichž jeden obsahoval složené tělo Grace Millaneové do pronajatého auta, které zaparkoval na blízkém parkovišti přes noc. Kempsonova digitální stopa se rozšířila, když hledal Hottest Fire a Whitaker Ranges, místo pozdějšího mělkého hrobu Grace. Další den byl natočen při koupi lopaty, než odjel do Whitakeru, kde ji pohřbil. Vyšetřování zmizení Grace zesílilo po nahlášení pohřešování rodiči. Kempson se stal podezřelým, když si detektivka Levinsonová všimla jeho komentáře na Gracině facebookové fotce. Krásná. Velmi zářivá. Tato digitální stopa vedla k Levinsonově výzvě, aby ji Kempson kontaktoval. Při rozhovoru Kempson lhal o rozloučení s Grace v 10 večer, kdy zmizela. Záznamy z hotelových kamer však jeho verzi vyvrátily. Konfrontován s důkazy... Já obdivuju tady ty vyšetřovatele, co tam s něma sedí normálně v té místnosti vyslychací, protože já bych po nich skočil, já bych fakt neměl bych tu trpělivost tady s těma hovadama, vůbec, jako. Tak jako klobouk dolů. Kempson přiznal zabití Grace, tvrdil, že šlo o nehodu při sexu. Porota odmítla jeho obhajobu, ovlivněna tím, že po Gracině smrti nehledal pomoc. Jeho internetové vyhledávání po vraždě ukázalo snahu zakrýt zločin. Pomineme-li Jesseho případ, kdo by pomyslel na vraha policistu? Překvapivě, náš další vrah byl kdysi policista, Wayne Cousins. Případ,
který... Tak taky se stává, no, že jsou i policajti jako psychopati. ...otřásl národem, začal jedné zdánlivě běžné březnové noci roku 2021. Sara Everardová, 33-letá marketingová manažerka, zmizela při návratu domů od přítele v Clapham na jihu Londýna. Její zmizení spustilo rozsáhlé pátrání a výzvu k poskytnutí jakýchkoliv informací o jejím možném pobytu. Prvními svědky jejího tragického osudu byly němé kamery, zachycující kusence, jak projíždí ulicemi v půjčeném autě a hledá oběť. Kamery zachytily moment, kdy Everardovou zastavil, zneužil svůj policejní průkaz a záminku covidových omezení k falešnému zatčení. Tento děsivý únos pod rouškou autority byl posledním okamžikem, kdy byla Everardová spatřena naživu. Během vyšetřování se objevily další záznamy, které umožnily rekonstruovat kusencovy pohyby před a po únosu. Kamery ho sledovaly z Londýna do Kentu, kde se později zbavil Everardových ostatků. Rozsáhlé záběry z kamer poskytly jasné důkazy o jeho pohybu. To je strašný. A ukázali předem promyšlený zločin. Dopad Kousensova zatčení byl obrovský a otřásl britským policejním systémem. Zpráva Guardianu odhalila řadu fatálních chyb, které Kousensovi umožnili vstoupit do policie a zůstat tam. To mě připomíná jednoho borce, ze který jsem dělával. Uši, vole, hled, takový... Hlava hula. Vinění ze sexuálních útoků a exhibicionismu zůstala nepovšimnuta kvůli chybnému prověřování. Důsledky případu vyvolaly požadavek na revizi policejních vyšetřovacích postupů. Angiolinyho šetření odhalilo 16 doporučení řešících přetrvávající nedostatky, které zůstávaly neopraveny. Zpráva zdůraznila nutnost brát veřejné obnažování vážně jako možnou bránu k závažnějším zločinům. Sara zemřela, protože byl policista. Jeho slova podtrhla děsivou realitu. Kousensova policejní autorita byla nástrojem k páchání zločinu. Důvěra v odznak, symbol bezpečí, byla nenávratně otřesena činy muže zachycenými kamerou. Co ale víme o Lucovi Magnotovi, kanadském vrahovi natočeném na kameru? Luca Magnota. Tam jakože nemůžete... jako psychopati nebo prostě takový lidi, co k tomu mají sklony, tak jsou asi všude ve všech povolání. Jako, no, to je prostě... A to máte případy, co se jako vyřešili, jo? Teď věřím tomu, že... Stovky, případ možná tisíce celosvětově, a i možná víc, co se nevysvětlili prostě do dneška. Mluví Luca Magnota během konkurzu na dokument. Můžete se nechat zmást jeho veselým a charismatickým vystupováním. Ale to je omyl. Tenhle člověk spáchal brutální vraždu, která se vymyká jeho zdánlivé povaze. Případ Luky Magnota je děsivý příběh o tom, jak touha po slávě vedla k sérii šokujících zločinů. Začalo to s nepokojivými videí na internetu, kde mučil a zabíjel koťata. No. Tato videa vyvolala pobouření ochránců zvířat. Ale byla jen předzvěstí něčeho mnohem horšího. Tak ty Magor už toho měli hned normálně stáhnout do šaškárny. V roce 2012 se na internetu objevilo šokující video Jeden šílenec, jeden cepín. Video ukazovalo brutální vraždu a rozčtvrcení člověka pomocí nožů a vidliček. Odhodlán způsobit co největší rozruch a proslulost, Magnota poslal ruce a nohy v růžovém papíru a černých taškách do škol ve Vancouveru a úřadu v Otavě přes kanadskou poštu. Hlavu oběti odhodil v parku, trup a nohy v kufru vyhodil na hromadu odpadků. Obětí byl později identifikován Jun Lin, čínský student z Concordia University v Montrealu. Hrůzná povaha zločinu, natočení a sdílení na internetu vyvolali všeobecné zděšení.
Tak ještě aby ne. Vyšetřování odhalilo pachatele Lucu Magnotu, Kanaďana dříve usilujícího o slávu v reality. To vidíte, že má takový rypák hnusný. Připomíná mi Kaumio. Reality show a filmech pro dospělé. Magnota uprchl z Kanady, což vedlo k mezinárodnímu pátrání končícímu zatčením v berlínské kavárně, kde četl zprávy o sobě. Nemocný vrah se po zatčení k vraždě přiznal. Argumentoval však, že kvůli schizofrenii nebyl v té době trestně odpovědný. Tuto obhajobu montrealská porota po medializovaném procesu v roce 2014 rázně odmítla. Případ se stal mediální senzací, každý vývoj veřejnost bedlivě sledovala. Magnotův proces v roce 2014 byl významnou událostí. Klíčovou roli hrály důkazy včetně záznamu jeho zločinu. Magnota byl nakonec usvědčen z vraždy prvního stupně a odsouzen na doživotí s možností podmínečného propuštění po 25 letech. Případ Luky Magnoty připomíná temnou stránku digitální éry, kde touha po slávě může vést k páchání hrůzných činů a kde technologie může zločincům pomáhat i být klíčová pro jejich dopadení. Vyvolává hluboké otázky o povaze slávy, vlivu sociálních sítí a odpovědnosti společnosti včas rozpoznat a řešit varovné signály takového nebezpečného chování, než přeroste v násilí. No pravda, no, ale tady bylo jakoby vidět, že to hned udělala na to, čo, že jo, ale máte hromadu lidí, co se trápí třeba nebo něco a co to není vidět, co to netočí, nebo jakože točí, ale nikoho to nezajímá a ještě jim budou dávat kartáč tam ti hejtři a tak dále. To je, tato doba je strašně úplně, to je něco úplně novýho teďka, co je. To je úplně nová doba a sklouznout do nějakých jakoby psychických problémů díky tady těm věcem je daleko lehčí, než kdy bylo. Zatímco Magnota byl dospělý schopný rozlišit dobro a zlo, Aiden Fucci, náš další případ, nikoliv. Dokážete si představit 13-letého vraha? Je těžké celou věc pochopit, natož porozumět, co se mu honilo hlavou při vraždě spolužáka. Tady většinou mezi těma dětskama bývá, že kvůli tomu slovu na eš a tak. Aiden Fucci. 8. května 2021 se klidná komunita Durbin Crossing v okrese St. John's na Floridě měla stát dějištěm zločinu, který mnohé šokoval. 13-letá Tristin Baileyová, nadšená rozleskávačka, zmizela v noci a zanechala za sebou otázky a znepokojenou komunitu. V následujících hodinách se objevila řada digitálních důkazů, počínaje záznamy z kamer. Kamery na Saddlestone Drive zachytily znepokojivé záběry dvou postav, Tristin a 14-letého Aidena Fucciho, jdoucích spolu k lesu. Čas plynul. To říkal 13, 14, dobrý. Oba zmizeli ve tmě, ale vrátila se jen jedna postava. Přibližně o hodinu a 45 minut později tytéž kamery zaznamenaly samotného Fucciho, jak se vrací s botami v ruce od zadržovacího rybníka, kde bylo později nalezeno Tristinino tělo. Nález Tristinina těla na den matek, krátce po nahlášení zmizení, odstartoval temné vyšetřování. Pitva odhalila šokujících 114 bodných ran, z nich 49 bylo obraných, což ukazuje na brutální a nelítostný útok. Aiden Fucci, zdánlivě klidný, se objevil na sociálních sítích ze zadního sedadla policejního auta. Na fotce ukazoval znak míru s děsivým popiskem. Lidi, neviděli jste někdo Tristin? Ty vole, to je... Už tady po tým jeho ksichtě normálně bych něco udělal. Jděte se na ten jeho odporný ksicht. Tento necitlivý čin nejen šokoval, ale také spojil Fucciho se zmizením Tristin. Dívej se, vole. To je parchant, co? Mám nervy, normálně mám nervy. Nůž se zlomeným hrotem z rybníka odpovídal úlomku nalezenému na Tristinině hlavě. V jeho pokoji našli zakrvácené oblečení a zápisník plný násilných kreseb. DNA důkazy byly nezvratné a digitální stopa, v
včetně záznamů z mobilů, e-mailů a SMS, dále usvědčovala teenagera z tohoto hrůzného činu. Fucího kamar... Jo, zase uču mi úplně do blba. Křeslo, hned, křeslo, křeslo. ...chování, plížil se za nimi, předváděl podřezávání, kreslil divné obrázky a mluvil o fantazích, jak někoho odvléct. Zase tam měl ten obrácený ten... Bože, tu hvězdu, jak se to jmenuje, Baphomet, nebo něco takového. Pentagram. ...a ubodnout. Tyto příběhy, dříve brané jako černý humor problémového mladíka, nabyly po Tristinově vraždě děsivého významu. Případ proti Aidenu Fuchimu byl mozaikou moderní detektivní práce, kde se tradiční forenzní věda potkala s digitální érou. Záběry z kamer sledující jeho pohyby, příspěvky na sociálních sítích chlubící se jeho zapojením a elektronická komunikace odhalující obraz narušené mysli vytvořily síť nevyvratitelné viny. V soudní síni byla tíha důkazů drtivá. Tváří v tvář doživotí za mřížemi Fuchi změnil své prohlášení na viny. 24. března 23. soudce Early Smith vynesl doživotní trest, zajišťující, že mladý vrah za svůj zločin zaplatí. Záběry sériových vrahů z kamer nakonec varují, že některé oběti si o to sami řekli. Pro jiné bylo osudovou náhodou, že se sériovými vrahy setkali. Obojí nás vyzývá nejen hledat spravedlnost, ale i vytvářet kulturu, která tomu předchází. Tak dámy a pánové, já doufám, že jste si zase udělali obrázek a dozvěděli jste se zase něco o nových zrůdách mezi námi, co byly. Ty už tady mezi námi teďka nejsou, naštěstí. Ale dalších plno čeká. Pokud jste se dodívali až sem, tak vám moc děkuju, moc to pro mě znamená, protože to, že se díváte na celý video, tak to je pro mě to nejlepší, co můžete udělat, pokud se vám to líbí. A můžete mi napsat, prosím vás, i to, co mám zlepšit, protože mě to začíná bavit a chci se v tím zlepšovat. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ještě jednou děkuju.